Silnice první třídy 35 na průtahu Libercem je nejvytíženějším úsekem v Libereckém kraji. Denně tudy projedou 10 000 aut. V posledních měsících je to ale zároveň jedno z nejrizikovějších míst. Často se tu stávají dopravní nehody. Hlavním důvodem je generální oprava dvou mostů. Je to samozřejmě teď to omezení právě na té 1/35, kde se rekonstruuje most a tím tam jsou vlastně ty připojovací pruhy omezený, je tam stopka. Tam je trošku větší problém tím, že na té silnici 1/35 už se pohybujeme větší rychlostí. Běžně tady auta jezdila rychlostí 90 km v hodině, přes omezení je tady 70. Nicméně dochází k tomu, že samozřejmě tam se tím snížením rychlosti se zvyšuje ta hustota provozu, ten levý jízdní pruh je zúžený, samozřejmě je to na jízdních dovednostech řidičů, kteří potom v tu danou chvíli se tam třeba nevejdou a začnou se tlačit více do toho pravého jízdního pruhu, no a tím samozřejmě dochází ke eskalování té situace, kde potom je málo místa na to zařazení. Řidiči by si měli v první řadě uvědomit, že nejsou na závodní dráze. Je proto žádoucí dát nohu z plynu a uvolnit pravý jízdní pruh vozidlům, která na hlavní tah přijíždějí. Je to o tom sklidnění toho provozu, zejména si uvědomit v tomhle případě toho nepospíchání. Ono tam stojíme v té koloně, zejména ve špičku, kdy nám přijede víc lidí, začne na nás to tlačit ze zadu, zůstat s chladnou hlavou, počkat, až se mi uvolní to místo a jsme si jistí, že tam v klidu se zařadíme. To chování těch řidičů tam vnímám, nicméně, jak říkám, je to spíš o té vzájemné toleranci a myslím si, že bychom si měli uvědomit, že když jsme na té hlavní a máme tu přednost, takže tím slevením a vytvořením té mezery můžeme předejít té nehodě a nemusíme nutně nabourat.